Takže ahoj, dneska vás vítáme u dalšího dílu Tekitu. Dneska budeme dělat nějakou speciální pec, já vlastně nevím o co go. Bůh něco vymyslel zase. Čau čau. A samozřejmě opět jdeme na GameTeamu.cz za podpory Blastyho, což je hlavní admin. Hurá. Hurá. Takže já už mám nějaký šurky připravený a budeme dělat nové v Crafting Table, viď? Budeme dělat Token of a Brick, to by měly být ty potřebné bricky na postavení ty pece, nic víc nevím. Ale já nevím, jestli máš dost curek na dvě, nebo jenom na jednu. Co já vím. Ale... Na jednu pec jich potřebujeme 25, myslím. Mám jich 32, ale tak to nevadí. Vypálíme... 26 cílek briků potřebuješ na jednu pec. Nevadí, máme induction furnace, která to vidíte v žiku vypálí, co je potřeba. Písek si ženeme tamhle z farmičky, co nám generuje. Na biopalivo. Takže to je fuuu. To je super ultra rychlý. Bachore, běžím. Já jsem ho vyhodil ze hry. Ne, já jsem se reloknul. Jo, jsi reloknul, to víš, jo. To povídej někomu jinému. Jsem frajer, viděli se to. Vyhodit buka ze hry, to se tady nikomu nepovede. Jo, jo. My skvělí, jo, nejhezčí a nejkrásnější hráči. Neposráči. Faninky, neváhejte a pište mi. Na zasráč.zavináč.book.cz. OMG. OMG, WTF, to už tady dlouho nebylo. To mi povídej. Víč? Až se už mě vykrašně, tak řekni. Vlastně to trvá všecko. Víč, já si taky říkám. Ta svině pomalá. Tady je hotovo? Mám jich šest, jeden stack mám. Co teďka s tím? Teďka jdeme dolů, do té naší připravené místnosti, co jsme si všem připravili. Tadyhle za geotermálkou. Teda zatím takhle vůbec nelekejte těch bloků, já mám vypnutý smooth lighting, protože pak klesají FPS níže a níže a níže, protože tady máme hodně přístrojů, s tím počítejte, potřebujete výkonný kalkulačky. Já ti dám 32 bloků, ty mi ukážeš, jak to dělá, jo, na první a já pak skurvím tu druhou, jo. Jo, tak sledu, jo. No. Uděláš zadu. Takhle zeď. No. Pohodička, ne. Tak, uděláš takhle. Takhle. A teď sledu, jo, finální fáze. Velice složité. Fuck. Mě to udělal dva bloky. Tak. A dívej, jo, takhle to máš, prostě kostku, ale prostě to musí nechat nutý, tak jo. Tak počkej, já jdu na to. No. A počkej, ještě to není všechno. No počkej, tak já si tím udělám základ. Tak si se tím dělej. To pak ještě nějak v tom vyřešíme, to vypadá divně tohleto. To si měl pravdu, to jsem nemyslel dobře. A na té vedlejší. Aha. Za to může buk. Aha, já. My. Tady. No a dívej, jo, to je jako, to je jako, halo, je tam někdo a ty jsi na druhé straně? Jseš tam? Jseš u ty druhý díry, dělej. Haló, tady věcí, volám tě. Tady orel. Tady poštulka, ne, to je jedno, píčoviny. A sleduj, to ještě není všechno, jo. Teď dáme takhle semhle ke kraji. Semhle ke kraji, ne úplně dozadu, jo, ale ke kraji dáš blok ještě jeden. Tak, a dívej, jo, sleduj, jo. No. Chvíli počkáš a tadá. Tadá. To je všecko, jo. No jo. No, klikni pravým a máme z toho. Take over, no a co s tím dál? Co nás to vlastně je vůbec, z jakýho modu to je, spíš hlavně řekni divákům. Je to hlavně z Railcraftu a už nesu uhlí. Nevím, jestli to jde z charcoalu, a myslím, že ne, myslím, že musíte mít na moje ještě, uhlí na. Ještě vylepšíme tady na bloky, něco dáme, aby to bylo barevnější. Jo, vem si své uhlí a svojí pet. Vem si uhlí. A nechaj mi na moji pet. Sorry, vole. A vlastně do toho vlevo. Tam jak je ten plamínek, tak tam dáš uhlí. No a nic se, jo, už se děje. Přitěží, už se nic neděje, ono se něco děje. Je tohle docela složitý proces, dlouhý, trvá to fakt jako extrémně dlouho. A vlastně přepaluje to tu uhlí a vytváří z toho další uhlí, a který vlastně potom se využije, nebo dá se využít jako palivo taky. A myslím, že ještě při dalších věcích v Railcraftu jde použít prostě něco jako druhý uhlí, to je. Výkonnější, prostě... myslíš, že výkonnější bude něco málo? No, obyčejný uhlí má jakoby, já nevím... Kolik má EUček, prostě, dejme tomu? EUček nevím, ale prostě teplotu... Typni to, kolik bys typoval třeba jedno uhlí na EUčko? To fakt 10, nevím, 10 ale EUček, teplotu má... jedno EUčko.
No řekl, že takhle, tohle má vlastně 1600 obyčejný tepla, jako hřejivost, nebo jak to Tak nazvat. Takhle jinak, A ty, zkoušel si... a tohle je to vylepšený, počkej, tohle vylepšený je má 3200, takže dalo by se říct, že vlastně tohle Dvojnásobek, to plus je, minus. je dvakrát Dvakrát lepší než vlastně, obyčejný. dvakrát. Takhle, počkej, když máš klasický generátor, dáš do toho stack uhlí, kolik vygeneruješ energie? Jo, tak to z hlavy fakt nevím. Zkoušel jsi... Taková kalkulačka nejsem. To musíme to pak mít, mi to pak... Hele, on dokonce i dělá oheň, tyjo, jakoby, že to svítí. To se pak musí Jo, vyzkoušet, jo. člověče, mě zajímalo, kolik to udělá. Co je to naplní bedbox, pokud by ten stack naplní bedbox. Tak to máme 64 tisíc. Ale já si myslím, že to mapa ještě se dá využít i v něčem jiným. Ale to si nejsem jistý. Rozhodně to se s tím dá topit v generátorech nebo motorech nebo v pecích. To je tutovka. A taky kromě tohle uhlí, to taky dělá, jak se jmenuje, olej, takovej, jmenuje se to olej. Cyrilostot olej, nebo tak nějak. A z toho, a ten právě budeme potřebovat, a z toho se dají vykraftit koleje další. Protože na vyobžený koleje vlastně potřebuješ iron, viď? No jasný. A tohleto, vlastně díky tomuhle si vylepšíš koleje z toho Railcraftu a můžeš si vylepšit dřevěný koleje. Vypadá to možná i hezčej, co je to levnější. Hlavně díky tomu můžeš dělat spoustu věcí. Jo, díky těm kolejím můžeš dělat třeba vyhybky a samozřejmě, spoustu věcí samozřejmě. a hlavně na to potřebuješ tady ten olej, no. Tak to musíme Tady, ještě dokopat pány, aby se to taky udělali, to tady s námi hrajou a uděláme, jak jsme si slibovali někdy nějaký to metro a to bude asi pofu. Ale jak si můžeš jenom, už tady kecám docela dlouho a ještě jste neudělal ani jeden, ne? Jako už tady bude skoro hotový, pojď se podívat. My jsme nějak dávali současně, takže by to mělo být v obou pecích najednou. No. Jo, takže už tady možná se, to tak možná se ještě o tom vyplatí, máme to klid docela dost udělat ještě na druhou stranu. Po případě uvidíme, asi to bude stačit, my to tady necháme zapnutý a půjdeme třeba si udělat sváču, že jo, nahoru, dáme si chleba, sedneme si, dáme si čaj u toho nebo kafe, víc. Piknik si dáme. Picknick nahoru u včeliček nebo nahoře u včeliček. Tak dělej, hele, už mám tady, čvej, jo, a už něco dělá. Máme koal koke, no to je jak ty vole. Jo, to je to lepší, a jak vidíš, tak kapička se naplnila, takže bych řekl, že dvě. Jedno uhlí dvě. Je jeden koulkou aha, a uhlí. Dvě uhlí je jeden ten člověče, olej. To je jak, je, jsem to vytáhl milem, to je jak Coca-Cola, hele, dřevěná Coca-Cola. To bych si zdal, to bych si skřoupnul. Vypadá to, vidíte, ale... vypadá to jinak, jak vidíte maličko, vidíte ten rozdíl. Ale to, hele, ještě mělo by to, máš nějaký dřevo u sebe? Nemám, ale tady dorohem je. Mělo by to ještě přeměňovat dřevo. No. Farchol by to měl přejměnovat. Počkej. Teoreticky. Prdlajský, už to zkouším. Jede. No a měl by to z toho vlastně dělat to druhý uhlí. Farchol, vidíš, že to dělá taky pomalu. Taky, no, takže v jedný peci nám pojede uhlí a druhý nám pojede dřevo? No já nevím, jestli k něčemu bude potřeba ten Farchol, ale můžu dá se využít nějaký na ty koleje, nebo je to absolutně zbytečný? Jako co? No, z toho dřeva. Jo, to by mě taky, mělo by to taky dělat ten olej, takže uvidíme. Musíme to. Protože vlastně dřevo je obnovitelný zdroj, pěkně, že vlastně máme fabriku, máme, dřeva, máme jsi, dost. Máme dřevo, tyhle, normálně postavit Eiffelovku a pak ji zapálit ze spoda laserem, normálně a jít. Ty jo, to by bylo. No, to by byly lagy, vole. No jo, vůbec ne. Trošičku. Já nevím, jestli budeme ještě kecat dlouho, že už budeme mít další hotovej. Tak jestli to udělá ten oil, abych no, aby počkáme, ukázal počkáme na oil. U tebe to už to skoro bude. No. A jo. Ještě šipku co? Co se šipkou? No tady jak je ta šipka, tak už skoro plná. No takhle já jsem procesu. Přemýšlel, co se jako šipkou. Prej skoro jak... plná, ty vole, ty vole, je čtvrtě, nebo teď je skoro plná. Tak pojď s tím nahoru, v offu jsme těžili ropu už nějakou. No, ropovali jsme, buď udělali takový upgrade. To ropy vidí, dáme dost, ale tady. Tady. Hop, no. Dolů. Tak buď jsme udělali takhle, si to jsme to udělali od bedroku dolů, protože se to absolutně nevyplatí to dělat takhle těma tankama. Naštěstí to nelaguje jako láva, takže jsme schopni to dělat. Jak když jsme to vyzkoušeli, nebo spíš to vyzkoušel Friťa. Náš spoluhráč a spolukamarád vyzkoušel lávu takhle znadat a chudák se nemohl ve svým čanku nebo svým domečku ani hnout.
Jo, jinak pro vysadění tej vlastně zezadu, nebo momentálně tej stej toho, jsem se však šprajsnul, Taky. sakra. Ten jednoduchý, no, Pro jednoduše nám to tadyhle. přes teleportní trubky sem honíme z vrtu a potom nahoru. Tady nahoru, no, nám to honí do toho z toho vrtu, jako teď momentálně ne, protože to máme vyplý, ale tadyhle dole Nám to zase honí do to vede rafinerky. nahoru do A rafinérky, no. což je Tak máme nejbezpečnější ty způsob home. a hlavně to nezabírá tolik místa tam, no, že to asi dojdeme. Já už jsem zase přemýšlel na další rafinerku, ale byl by to pro... Jo, ale už to je hotový. Já to udělám takhle. Takže měli jsme pravdu dvě uhlí na jeden ten oil. Já jsem se ztratil, už jsem se neztratil, výborně běžím. Poběž, poběž, poběž. Hop, nějak zpomalený. Jo, tady. Tady. Jo. A jak to krásně udělal s hlavičkou, no to čumím. Čím jsem to z toho? Kreosote oil. Ježišmarja. No a vlastně když dáš, ale trošky to bychom si mohli už vykraftit. Máme, pojď nahoru, na mé home. Moc práce, to tam radši doběhnu. Už mám super bodky. Tak ne no. No, jsem tady. Tak tady vezmi ty Ano. haslaby, dřevěný, dej je do craftingu, úplně dolů, dej tři vedle sebe. Ano. A doprostřed na to dáš ten olejček. Jo, wooden tea. Jo, zvykne ti wooden tea. Ty Prostě vole, vidíš, to že je, jde jak kdybych měl ten olejček a ty voštěp. slabý. Ano, No, tak ty se dělá větší ty se tyčky. rozebírá a hází prác do zdi, tak ne. No, Fail. fail. A vlastně z toho těch tyček ze čtyřech uděláš jeden railbed. Bíte buka do hlavy. Jak mu to dává ty kryty, ne, ty vole, omg. Chudák já. A počkej, tak to uděláš takový Jakže se latky jmenuje vedle ty latky vedle sebe. sebe? Wooden railbed. Ano, tady už to mám, už to vidím, wooden railbed, ano, tady máme ty tyčky wooden No tea. a díky, a potom pomocí šesti těch wooden tie a tady tím říškem, nebo co to je, se ti udělá 16 kolejí Jo, dřevěných. tady je wooden justice, wooden switch, wooden track, Wooden truck. obsolete, a pak to jsou No. nějaký wooden booster, to měl být klasický. Ježišmarja, měl být klasický ten, víš co, s tím, no to je dobrý, to já tomu fakt rozumím. Jo, to měl být ten power, vlastně, teda by to mělo nahrazovat, ne? S tím, že se ušetří, že se ušetří teda železo, kterýho je momentálně docela málo. Je potřeba prakticky na všechno jsme zjistili. Železo, pak ten lapis docela hodně a guma. No, ty ani ne. I No, když guma nechtěl taky, guma, už no. taky je docela v pohodě, protože pardon, máme udělanou farmičku. Jo, a jinak mimochodem, jen tak pro info, teď koukám na to dřevo, jak tam pálíme, tak to udělalo jeden charcoil, ale tu kapičku to naplňuje jenom ze čtvrtky. Takže vlastně pokud to děláme ze dřeva, potřebujeme čtyři dřeva Dvojnásobek. na jeden ten oil. Zatímco uhlí potřebujeme jen dvě. Vidíš, jak se naplňuje jen čtvrtka ty kapičky. Krko. Teď když to dojede, když chvíli počkáme ještě, to je furt jenom čekání, čekání, čekání. Tady by měla už naskočit celá kapička, Jo, no. Zatím co ono už tady to skoro teď bude. máme. Že pak tam asi hodíme to uhlí, dojedeme nějaký to uhlí a uděláme si hodně, protože uhlí je fakt momentálně nadbytek, že už nepoužiju. No, jenže děláme z tady uhlí ten charcoal, jenže ten je k ničemu, čili ten nemůžeme hodit do macerátoru, aby nám to dělalo ty dusty. Takže To jediné, co nejde. to je použít. Vlastně uhlí se hra používá na ty carbon platey vlastně, že jo. No, ale z tohohle Z toho charcoalu to dělat charcoalu se akorát nemůžeš, tak, no. ale dnes charcoalu jde udělat, Já, vidíš, jo. hodně na to. Ale jenom čtvrtku to dává, Ale z no. toho charcoalu jde udělat tročka, ne? Při nejhorším. No. Jo, to jde, no, takže Na na to vždycky tročku, to můžeme anebo když budeme používat. potřeba nouzvět za to topit, ale momentálně máme geotermáku, když už dojíždíme ty lava sely. Jo, Budeme no. taky něco natěžit. Uvidíme, jestli to se, jak jsme říkali, neděli, jestli se nám povede nějak to zprovoznit přes to gvary. No nic, my se rozloučíme. Vy dneska jste viděli krásný pece. Jo, jo. Superý a Yeah. je. A v dalším díle nevím, co bude, něco asi myslím nějakou hovadinu, protože pořád, ale v tom tekitu je pořád co dělat a pořád co kraftit. To jo. Určitě, když Bůh dá, tak možná i to metro a bavili jsme se už i o transformační stanici, spojit to mezi náma, ale
To je velký projekt na hodně peněz, nebo na hodně diamantů jsme zjistili. Takže uvidíme, jak se domluvíme, jak se poprem, do koho víc zmlátí, kdo vyhraje, uvidíme. Já se s váma loučím, tady byl Vodsa z větších, čau. Ale zapomeňte naši vaše webové stránky Facebook nebo Twitter, takže čus.